Ale on tam má to. Přátelé, sešli jsme se na tomto krásném místě Palackého stezky u tabule zahalená vlajkou. Ta vlajka je replikou vlajky výpravy Českého království na olympiádě ve Stockholmu v roce 1912. Teda v době, kdy byla budována Palackého stezka. Účast samostatné české výpravy na olympiádě byla vlastně završením Palackého snahy o důstojnou existenci českého národa v rámci mnohonárodní Rakouské říše. Tabule stručně popisuje život a dílo Františka Palackého. Nebudu opakovat to, co je na ní napsáno, to si potom všichni přečtete. Palacký byl významným českým politikem 19. století a jeho význam přesáhl hranice české kotliny. Když jsem byl před mnoha desítkami let v Budapešti, tak mě překvapilo, že jedno velké náměstí se jmenovalo Palacký ten. A to bylo vlastně skoro jediné české jméno, s kterým jsem se v Maďarsku setkal. Teda možná kromě ještě jména Radecký, který tam bylo v názvu některých ulice použitý taky. Na vzniku tabule se podílelo hodně lidí. Když je to jenom jedna tabule, tak je s tím docela hodně práce. Takže text je dílem Jana Evangelisty Bárty, mimo jiné předsedy spolku Palacký, Radecký. Grafika je dílem Jáchyma Šerých. Fyzickou práci s instalací tabule a celé té dřevěné konstrukce odvedlo několik nadšenců z okolních vsí. No a celou akci zastřešila rodina Turková-Dudová. Takže připomenu jenom pár souvislostí k Palackému. Zbytek si přečtěte sami. Palacký byl dítětem své doby, kdy módním byl romantismus. A romantici oslavovali hrdinné eposy z dávné historie. Řekové měli Odysseu, Francouzi píseň o Rolandovi, Němci píseň o Nibelungích. No a kdo historický opus neměl, tak si ho prostě vytvořil. Třeba Scottové píseň o Ošejnovi, no a nebo Češi rukopisy Královodvorský a Zelenohorský. Sice později převládl názor, že jde o falza, ale ty rukopisy byly inspirací k mnoha krásným uměleckým dílům, třeba k výzdobě Národního divadla v Praze. Palacký napsal mnoha svá díla v němčině. Němčina v té době byla centrálním dorozumívacím jazykem celé mnohonárodní Habsburské říši. Tehdy to nebylo tak, že při každém jednání bylo 20 tlumočníků, který paralelně před tlumočili do různých jazyků. Mnozí Češi v rámci Habsburské říše dosáhli významného postavení. Za všechny bych jmenoval třeba Josefa Václava Radeckého z Hradče, který byl vrchním velitelem, náčelníkem štábu rakouské armády. Pouze s češtinou ale nevystačil. Cedule obsahuje 3 Palackého citáty. Zkuste se nad nima zamyslet. Můžete si přitom dojít závěru, že se jedná vlastně o předpovědi, které se vyplnily. Jestli to bylo dobře nebo špatně, na to se každý může udělat svůj názor. Historie ale stejně nezmění. Historie slouží k tomu, aby jsme si vzali z ní poučení.
No ale zdá se, že hlavním poučením z historie je to, že si z ní nikdo pořádně poučení nevzal. Palacký byl vyznamenán řádem železné koruny druhého stupně, císařem Františkem Josefem. S tímhle vyznamenáním se docela šetřilo za celou stoletou historii Rakouské říše jako samostatného rakouského císařství. Jím bylo vyznamenáno no, maximálně několik tisíc lidí v rámci celé monarchie. Držitel řádu železné koruny měl právo na šlechtický titul. Z Čechů byli jejími dalšími držiteli. Například Emil Kolben, zakladatel ČKD, jak si pamatujeme my starší. František Křižík, František Dvořák, nebo palackého zeď František Ladislav Rieger. Děkuju hudebníkům za nevšední zážitek vůně divoké přírody a tímto odhaluji infotabuli Františka Palackého. Myslím, že si na svojí stresce zasloužil. Kolegové, vážení spoluobčané, dovolte mi, aby vás všech
srdečně pozdravil a přivítal při slavnosti instalace a požehnání hlaviček blagoslaveného kána z domu Rakouského a jeho chodnici Sarovny a poslední české královny Zipy. V roce 1916 se českým králem a císařem stál mladý muž, který tíže tohoto břemení vůbec nebyl připraven, protože nebyl původně následníkem trůnu. Byl velice skromný a zbožný, tak milující otec a manžel. Ruku v ruce s tím se stal i vrchním velitelem ozbrojených vojsk uprostřed nejtěžší a největší války v této době, kterou civilizace ještě předtím ani nezažila. A že možná se snažil tuto válku ukončit. Ovšem jeho čas přišel v době, když již nezáleželo na soukromých přáních ani císařů, ani králů. Když se kova světových dějin opět pohnula a oni se nehybou vždy jen tím správným směrem, byl tento mladý monárka ze svých zemí vyhnan a zhruba po třech letech, 1. dubna 1922, zemřel na prostě bídě a chudobě ve věku 34 let. Připomínám jeho pozajímavou. I naše země se již pokrátce po tragickém Karlově skonu prošla peklem, zažila hlubokou hospodářskou krizi, která zmítá Evropou, nacismus, kde během pár let zahynulo na 300 tisíc našich spoluobčanů a přišli jsme o zbytky české státnosti. Je dlouhé desetiletí komunistické zvůle, kde byly potlačeny základní lidské práva, jako právo na svobodný názor, vyznání i soukromý majetek. Dnes sice žijeme v časech zdanlivého blahobytu, ale i ten však zakálen šedí všude přítomné korupce, kriminality, rezignace na tradiční hodnoty a vnímáme, že ty nůžky mezi chudými a bohatými se rozevírají nevždy čestným způsobem. Přesto po stoletech takto hektických událostí si poslední uřadující český král, který se k nám vrací, především jako jeden z našich patronů a světců, nachází pomalu místo v našich srdcích. Zasvědčuje se mu například různé kapličky, kaple. Máme tu jemu zasvěcený pramen čisté vody, jenž zpomala stává poutním místem. A dnes se s vámi máme možnost podělit o radost ze slavného odhalení a požehnání hlaviček zasvěcených tomuto našemu světci, blahoslavnému Karlovi z domu Rakovského a jeho zbožné choti a poslední české královny Zity Habsburské. Ještě v této příležitosti jménem spolku vyslužitců Rakousko-Uherska a také jménem všech poděkovat těm, kteří jako s tou instalací nám pomáhali. Především rodina pana Turkova z Navarského zámku. Rodina Turkova, ano. Instalace na svých pozemcích, ale i zajistila krásný hudební doprovod, jakož i výrobu cedule a životě i díle Františka Palackého o kilometr výš proti proudu, umístěné zde. Takže poděkovat páteru Křištofu z Bostlova, jenž má na starost i farnost Olešnickou, který lavičkem požehná. Takže poděkovat soboru dobrovolných hasičů ze Zlaté Olešně a také panu starostovi, nejen občerstvění, ale i osoby, ale i ohladky, které jako postarali se ohladky průběh této akce. Takže poděkovat skupině pěti vekem mladých a dvou alespoň duchem mladých mužů za kolesí Jirka, Ondřej, Fanda, Honza, Míra, Kuba, Zdeněk. Ty vykonali fyzickou práci instalaci laviček i vyše umístěné palackého tabule. Použitá technika a fyzická náročnost se přitom blížila podmínkám budování samotné palackého stezky před více než 100 lety. Poděkovat majiteli penzionu Rusálka Cvánovi, který umožnil využití svého nadvoří, jako i zapůjčil na řadí, které se sebou zapomnělo technické četat. Panu Dudovi ze Zlaté Olešnice, který lavičku a další materiál zaplatil. A takže chci poděkovat všem zúčastněným a těm, na které jsem přitom zapomněl, a tím se omlouvá. Tak na to bude.
dodatek plánujeme v rámci úpravy Palackého stezky úpravu samotného pramene. Plánujeme to na příští rok s tím, že bychom přivítali od vás nějaký tip na zkušeného nebo dobrého kameníka, protože chceme zpevnit tu zítku pramene, kde bude nahrazena nerezová trubka místo té umělé. A chceme tam potom instalovat kříž, který bude požehnaný blahoslavenému Karlovi. A od toho dne příštího roku, nebo po dohodě s panem farářem v vhodným termínu, my jsme chtěli každým rokem uspořádat pouť pramenu blahoslaveného Karla ze svatou mší venkovní, která by se uskutečnila tady. Takže to je za mě. Drazí hosté, na začátku chtěl bych jenom krátce říct slova, které řekl blahoslavený cesař Karel I. A tak krásně řekl. Mým veškerým úsilím bylo vždy ve všech věcech rozpoznat, co možná nejřetelněji Boží vůli a plnit ji a to zcela. A do svého prvorozeného syna Otta tak řekl. Toužím tolik potom, abych se s tebou vrátil k tomu. A my dnes, tady u této lavičky, můžeme říct, že vrátíme se domů, protože je to místo odpočnutí. Každý z nás má nějaké vzpomínky na nějakou lavičku. Dříve ty lavičky byly darem setkání. Doufáme, že i ta lavička do budoucna bude sloužit hodně lidem a bude vpisáno v ní několik dějin setkání lidí a možná i budoucí slávy někoho. Proto dnes řekneme, ale také děkujeme Bohu za dar blahoslaveného cesáře Karla I. Proto modlíme se. Pane a Bože Všemohoucí, co jsi stvořil, je dobré. Chválíme tě také, že jsi podivuhodně stvořil člověka v jednotě těla a duše. Děkujeme ti za dar zdraví, za dar radosti a pochybu, za dar odpočnutí. Děkujeme ti za radost přátelství a vzájemných vztahů, které přitom zkoušíme. Děkujeme ti za sílu, kterou odtud čerpáme. Prosíme tě, a tvé požehnání spočně na této lavice a na nás tady přítomní. Dej a všichni, kdo zde budou odpočívat, umějí vážit se dějin a historii národa. Chraň nás před urazami a dávaj nám radost setkání s ostatními skrze Krista našeho Pána. Amen. Požehnaj vás Bůh všemohoucí, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Thank you.
Otevřete si poštu radši. A zavřete po chlapce. Ne, vlastně. A nebo jak to bylo? Co to říká, hele, já jsem špatně rozuměl. Není tak, že to chudák je na to sám. No, konečně. Hubertu. Je to taky ale měsíc.